Čím víc jsme se báli, tím to bylo silnější. Jejich domovy obsadili nevídaní hosté. Je to černá postava s dlouhými prsty. Zachraň se, kdo můžeš. Naštěstí jsou tu tři lidé, kteří lidem umí pomoci. Vidím tu dítě, běží tudy. Něco se dotklo mé nohy. Musí zpátky do pekla. Když se necítíte bezpečně ve svém vlastním domě, kam chcete jít? Pomoc v mém domě straší. V úterý a ve čtvrtek večer na CS Mystery.